Jimmy, dneska jsi tam zachránil situaci proti zličínu v závěru. Co tam bylo? Tam jsi šel do skuzu, z branku si skoro otlačil, kam neskoro otlačil si, jak to bylo? No já jsem vlastně se snažil běžet k tyči, ale mě to tam jakoby podklouzlo, tam byl nějaký led asi. Asi jsem tam podklouznul a díky tomu jsem to vlastně ubránil. No, zachránil jsi asi jasný gól, ne? Asi jo, no. No kluci, tam byla velká euforie, tam mě plát slyší nepodobilo. Je to motivace do další práce, není? Takovýhle věc. Určitě, určitě. Se to podaří. Jo, to jo. A to zápas dneska? Jo, podle mě jsme to hráli dobře, něco jsme tam teda mohli udělat líp, jakože něco jsme neproměnili, ale hráli jsme dobře podle mě. Super, děkujeme.